Vítám vás na dnešní jogové lekci. Najděte si svou pohodlnou pozici, posaďte se na paty anebo do sedu skříženého. Až se posadíte, ujistěte se, že máte rovná záda. Hlava je v prodloužení páteře, bradu mírně zasuňte a ramena uvolněte dolů a dozadu. Zavřete oči a soustřeďte se na sebe sama a vnitřní pocit. Začněte vnímat svůj dech. Nesnažte se ho měnit, jen ho pozorujte. S každým nádechem vdechujte klid a energii a s každým výdechem uvolněte napětí a stres. Procházejte si v mysli celé své tělo od temena hlavy po paty a naopak. Pokud ucítíte v těle nějaké napětí, zkuste ho uvolnit. Prohlubujte svůj dech, s každým nádechem rostete nahoru a s každým výdechem se uzemňujete dolů do podložky. Dejte si několik nádechů a výdechů. Tělo je v klidu a v rovnováze. Pak s nádechem pomalinku otvírejte oči a zahýbejte se. Chvíli se trvejte v klidu, než se dáme do dynamické praxe. Pojďme se teď společně přesunout do pozice psa hlavou dolů. Dlaně dejme před sebe, do podložky odtlačme se od nich a jsme v psovi hlavou dolů. S nádechem přikročíme k rukám, výdech hlava ke kolenům, nádech ruce nahoru do spojení, výdech ruce k bokům. Začneme teď pozdravy slunci A. Nádech ruce nahoru do spojení, výdech ruce dolů do podložky, nádech pohled před sebe, výdech odkročím do prkna, jdu přes kolena dolů, nádech pes hlava nahoru nebo kobra, výdech pes hlava dolů. Několik nádechů a výdechů. Dívám se na svoje stehna nebo na pupík a paty tlačím do podložky. S nádechem se podívám, k rukám přikročím, výdech hlava ke kolenům, nádech ruce nahoru do spojení, výdech. Nádech ruce nahoru do spojení, výdech ruce dolů do podložky, nádech pohled před sebe, výdech odkročím do prkna, jdu přes kolena dolů, nádech pes hlava nahoru nebo kobra, výdech pes hlava dolů. Několik nádechů a výdechů. Dlaně máme pevně v podložce. Paty mírně tlačíme do podložky a odtlačujeme se od dlaní.
S nádechem se podívám k rukám, přikročím. Výdech, hlava ke kolenům. Nádech, ruce nahoru do spojení. Výdech, ruce k bokům. Nádech, ruce nahoru do spojení. Výdech, ruce dolů do podložky. Nádech, pohled před sebe. Výdech, odkročím do prkna, jdu přes kolena dolů. Nádech, bez hlava nahoru nebo kobra. Výdech, bez hlava dolů. Dívám se na svoje stehna, paty tlačím do podložky, odtlačuju se od dlaní a pupík jemně přitlačím k páteři. Nezapomínám dýchat. Nádech, pohled k rukám, přikročíme. Výdech, hlava ke kolenům. Nádech, ruce nahoru do spojení a výdech, ruce k bokům. Následuje pozdrav slunci B. S nádechem pokrčím kolena, ruce jdou nahoru do spojení nad hlavou. Výdech, ruce dolů do podložky. Nádech, pohled před sebe. Výdech, odkročím do prkna a jdu dolů přes kolena. Nádech, bez hlava nahoru. Výdech, bez hlava dolů. Nádech, pravá noha dopředu. Ruce jdou nahoru do spojení nad hlavu, pravé koleno pokrčené. Výdech, ruce dolů do podložky, odkročím do prkna a jdu přes kolena dolů. Nádech, bez hlava nahoru. Výdech, bez hlava dolů. Nádech, levá noha dopředu, ruce jdou nahoru do spojení nad hlavu. Výdech, ruce dolů do podložky, odkročím do prkna, jdu přes kolena dolů nebo čaturanga. Nádech, bez hlava nahoru. Výdech, bez hlava dolů. Několik nádechů a výdechů. Jsme v psovi hlavou dolů. Dlaně pevně v podložce, chodidla pevně v podložce. Nezapomínáme dýchat. S dalším nádechem se podíváme k rukám a přikročíme. Výdech, hlava ke kolenům. Nádech, přes pokrčená kolena, ruce jdou nahoru do spojení nad hlavu. Výdech, ruce k bokům, nohy narovnám. Následuje další pozdrav slunci B. S nádechem pokrčím kolena a ruce jdou nahoru do spojení nad hlavu. Výdech, ruce dolů do podložky. Nádech, pohled před sebe. Výdech, odkročím do prkna, jdu přes kolena dolů. Nádech, bez hlava nahoru nebo kobra. Výdech, bez hlava dolů. S nádechem jde pravá noha dopředu mezi ruce, ruce jdou nahoru do spojení nad hlavu. Výdech, ruce dolů do podložky, odkročím do prkna, jdu přes kolena dolů nebo čaturanga. Nádech, bez hlava nahoru. Výdech, bez hlava dolů. S nádechem levá noha dopředu, ruce jdou nahoru do spojení nad hlavu, levé koleno pokrčené. Výdech, ruce jdou dolů do podložky, prkno, jdeme dolů. Nádech, bez hlava nahoru. Výdech, bez hlava dolů. Zůstaneme několik nádechů a výdechů v psovi hlavou dolů. S nádechem se podíváme k rukám, přikročíme. Výdech, hlava ke kolenům. Nádech, ruce nahoru do spojení přes pokrčená kolena. Výdech, ruce k bokům, nohy narovnáme. S nádechem pokrčíme kolena, ruce jdou nahoru ke stropu, pozdrav slunci B po třetí. S výdechem ruce dolů do podložky, nádech, pohled před sebe, výdech, odkročím do prkna, čaturanga anebo přes kolena dolů. Nádech, bez hlava nahoru. Výdech, bez hlava dolů. S nádechem pravé chodidlo mezi ruce, ruce jdou nahoru ke stropu. S nádechem výdech, dlaně dolů do podložky, odkročím do prkna, jdu přes kolena dolů. Nádech, bez hlava nahoru nebo kobra. Výdech, bez hlava dolů, střídáme strany. S nádechem levé chodidlo mezi ruce, ruce jdou nahoru ke stropu do spojení. Výdech, dlaně dolů do podložky, odkročím do prkna, jdu přes kolena dolů. Nádech, bez hlava nahoru. Výdech, bez hlava dolů. Zůstaneme několik nádechů a výdechů. Pupík přitlačíme jemně k páteři, odtlačujeme se od dlaní a paty tlačíme do podložky.
S nádechem se podíváme k rukám, přikročíme, výdech, hlava ke kolenům, nádech přes pokrčená kolena, ruce jdou nahoru do spojení nad hlavu, výdech, ruce k bokům, nohy narovnáme samastití. Pojďme se teď ponořit do série bojovníků. S nádechem odkročíme doprava, rozpažíme, vytočíme pravé chodidlo a pokrčíme pravou nohu v koleni. Ruce máme rozpažené, díváme se za pravou rukou. Bojovník 2. S výdechem teď položíme pravé předloktí na pravé stehno a levou ruku dáme do protažení za hlavu. Nádech, bojovník 2. A s dalším výdechem jde levá ruka dolů k noze a pravá do protažení za hlavu. A s dalším nádechem bojovník 2. Ruce jsou v rozpažení. Pár nádechů a výdechů, než se přesuneme na druhou stranu. S nádechem narovnáme pravou nohu, srovnáme chodidla, vytočíme levé chodidlo, pokrčíme levé koleno a jsme v bojovníkovi 2 na druhou stranu. Díváme se za levou rukou. Snažíme se držet ramena dolů od uší a jít co nejníž a potrápit svoje stehna. S výdechem jde levé předloktí na stehno a pravá ruka do protažení za hlavu. S nádechem pak bojovník 2, několik nádechů a výdechů vydržíme v této pozici. S dalším výdechem jde pravá ruka dolů k noze a levá ruka do protažení nahoru. Koleno levé nohy je pokrčené a chodidla jsou pevně v podložce. Nádech, bojovník 2, několik nádechů a výdechů. Vydržíme v této pozici. S nádechem narovnám levou nohu, srovnám chodidla, jsem v rozpažení. Vytočím pravé chodidlo, nohu nechám narovnanou a pravou rukou chytím palec pravé nohy nebo dám ruku tam, kam dosáhne. Pozice trojúhelníku Utthita Trikonasana. Dívám se za levou rukou, která je rovně ke stropu. Nádech, srovnám se nahoře a vyměním strany. Chytím levou rukou palec levé nohy a pravá ruka míří nahoru ke stropu. Dívám se za pravou rukou. Pozice trojúhelníku na druhou stranu. S nádechem jdu na střed, srovnám chodidla, jsem v rozpažení. Výdech, samastity. Vrátím se zpět na kraj podložky. Sejdeme se všichni na kraji podložky v pozici samastity. Pak pomalu s nádechem jdou ruce nahoru do spojení, s výdechem jdeme do předklonu. Nádech, pohled před sebe, výdech, odkročím do prkna a jdu přes kolena dolů nebo čaturanga. Nádech bez hlava nahoru, výdech bez hlava dolů. Zůstanu několik nádechů a výdechů v této pozici. Zatímco se odtlačuju od dlaní, tak paty jemně tlačím do podložky. Pokud mi není tato pozice příjemná, můžu trošku pokrčit kolena. Nádech. Jdeme do prkna, přesuneme ramena nad zápěstí a spočineme několik nádechů a výdechů. Hlava je v prodloužení páteře. Výdech, vracím se do psa hlavou dolů. Pokrčím koleno pravé nohy a přesouvám k pravému lokti. Výdech, natáhnu nohu za sebe do vzduchu. Nádech. Pokrčím koleno, přesunu k pravému lokti. Výdech.
nohu natáhnu. Nádech, pokrčím koleno k lokti, výdech, nohu natáhnu do trojnohého psa. Nádech, koleno loket a výdech, trojnohý pes. Vrátím se zpět do psa hlavou dolů a střídám strany. S nádechem levé koleno k levému lokti, výdech, trojnohý pes, levá noha nahoru ke stropu. Nádech, koleno loket, výdech, noha natažená nahoru ke stropu. Nádech, koleno loket a výdech, noha natažená ke stropu. Nádech, koleno loket, výdech, nohu natáhnu. Nádech a s výdechem položím dolů do psa hlavou dolů. S dalším nádechem se přesouváme do prkna, kdy jsou ramena nad zápěstím. Přetočíme se do bočního plenku, do bočního prkna, kdy vyneseme pravou ruku nahoru. A s výdechem pokládáme pravou dlaň do podložky, jdeme do psa hlavou dolů, s nádechem prkno a přetočíme se na druhou stranu do bočního plenku. Levou ruku vynášíme nahoru ke stropu. S výdechem se přesouváme do prkna a zůstaneme pár nádechů a výdechů. Hlava je v prodloužení páteře a ramena jsou nad zápěstím. Zpevníme zadek a střed těla. Výdech, bez hlava dolů. S dalším nádechem přesuneme pravé koleno pokrčené k lokti, přeneseme váhu a tím pádem jsou naše ramena nad zápěstím. A výdech, vracíme zpět. Nádech, levé koleno přesuneme k levému lokti, vydržíme pár nádechů a výdechů. Výdech, bez hlava dolů. S nádechem se pak přesuneme do prkna. Výdech, bez hlava dolů. Nádech, pokrčíme kolena a přisuneme k podložce. Výdech, bez hlava dolů, nádech, prkno. Výdech, bez hlava dolů, nádech, pokrčíme kolena k podložce. Jdeme rovnou do prkna. Výdech, bez hlava dolů, nádech, kolena, prkno, bez hlava dolů s výdechem. Odpočineme si v pozici několik nádechů a výdechů. S dalším výdechem pak přesuneme kolena na podložku a jsme v pozici na všech čtyřech. S nádechem jde pravá ruka dopředu a levá noha dozadu. Výdech, koleno loket k sobě, nádech od sebe. Výdech, koleno loket k sobě, nádech končetiny do natažení. Výdech, koleno loket k sobě, nádech, natažení. A výdech, výchozí pozice, nádech, natáhneme levou ruku a pravou nohu. Výdech, koleno loket k sobě, nádech, natáhneme končetiny. Výdech, koleno loket k sobě, nádech, natáhneme. Výdech, koleno loket k sobě. Nádech, natáhneme. Výdech, koleno loket k sobě, nádech, natáhneme a výdech, výchozí pozice. Zvedneme kolena těsně nad podložku a držíme pár nádechů a výdechů. Položíme kolena do podložky, nárty do podložky a jdeme do pozice dítěte. Ruce máme natažené před sebou a odpočíváme.
S nádechem se pomalu zvedáme do pozice na všechny 4. Natahujeme ruce daleko před sebe a čelo dáváme do podložky. Naše boky jsou výš než naše hlava. S nádechem se zvedáme do pozice na všechny 4 a pak do pozice psa hlavou dolů. S nádechem jde pravé chodidlo k levému zápěstí, levé k pravému, dosedáme na sedací kosti, natáhneme nohy a jdeme do hlubokého předklonu. Uvolníme hlavu a brada je v důlku klíčních kostí. Předkloníme se jen do takového rozsahu, do kterého je to u nás možné. S nádechem zvedáme hlavu a rovnáme záda. Jsme v dandásaně. Pokrčíme teď své nohy a spojíme chodidla. Chytíme své chodidla a jdeme do předklonu s kulatými zády. Složíme svou hlavu k chodidlům a prodýcháváme pozici. S nádechem zvedám hlavu, rovnám záda. Natahuju svoje nohy do dandásany. S výdechem klesám dolů, lehám na záda. Chyťme teď svoje kolena a přitiskněme nohy k hrudníku. Levou nohu teď natáhneme na podložku a levou rukou chytíme pravé koleno a přetáhneme doleva. Pravá ruka je v rozpažení, díváme se za pravou rukou. Snažíme se mít obě ramena v podložce. S nádechem se vrátíme na střed a vystřídáme nohy. Natáhneme pravou a chytíme za koleno levou. Pravou rukou přitáhneme koleno levé nohy. Na pravou stranu rozpažíme levou ruku a díváme se za levou rukou. S nádechem se vracíme zpět na střed, chytíme obě kolena a kroužíme na bederní páteři do jednoho jakéhokoliv směru otáčení. Vyměníme směr a kroužíme na druhou stranu do druhého směru. Pomalu zastavujeme kroužení, zhoupneme se do sedu. Alespoň 3krát. Kdo se nezhoupne, tak si lehne a přetočí se přes bok do sedu.
Ujistěte se, že máte rovná záda, ale zároveň se cítíte uvolněně. Zavřete oči a vnímejte, jak se váš dech přirozeně prohlubuje a zpomaluje. Dýchejte nosem a s každým nádechem vnímejte, jak přijímáte klid a energii. S každým výdechem si představujte, jak uvolňujete napětí a stres. Pokud se vám do myslí vkrádají myšlenky, přivítejte je a pak je jemně pusťte. Dejte si několik nádechů a výdechů a uvolněte se. Pomalu otevřete oči a vnímejte, jak se cítíte. S nádechem pak spojte dlaně před obličejem a pomalu třete. Třete dlaně o sebe a vytvářejte energii a teplo. Dlaně pak přiložte tam, kde to vaše tělo nejvíce potřebuje. Ať už jsou to bedra, ať už jsou to kolena. A nebo dejte dlaně jen před obličej a vnímejte energii. Já se s vámi loučím a těším se na příště na cvičenou. Namasté.